oficiálně mi došel. No a co teď? Jsem proto v pohodě, ale už mám Lívoše. No, 8. Tak čekej. Já jsem tady. Já jsem tady. Proč? Já jsem byl za tebou. Co tě? Jo, já to vypřu. Koukuj tu vy. No, třeba meč jenom. Dobrý, přeplav ke mně, já dávám Lívoše. Máš to tady. Mhm. Jestli mi někdo nevlutí, to nevím už. Dobrý. Ty... Loki. Třeba se odpojí někde hajzlu. Jo? Tak jen tak odpojil, třeba... Jo. On tam zastavil u pobřeží, že mu došel lowgrade a odpojil se. Kámo, co ti? Tom lowgrade, takže musíme jít třeba na barele. Jo, tak Loki mu vlastně došel lowgrade, no, když měl 7 u sebe v těle. No a jdu. A už chci třeba jít. Ty čo tě, no, Loki, neštěkej. Nigger. Jedu na něj, no. Má hit. Jo, mě dal na ránu. Hm? No. Ty jo, no, on byl za mnou, jo. Jo, no, ty brďo. Nechceš prostě potom žebřík úplně, prase? Tak to se takový hodný, no. Čau. No man, no man, man, why you... Prihaj, budete šít, trvá? Aha, co? Čo těbe? Utočeš? Sebou. On okay. Je na úplnu, toho můžem zabít. Zkus, koukni. Okay. Hlava full dead. Nice. Of course. Samozřejmě za... Jo, čo těbe, vyjde naked, no. Čo těbe. No, tady skáče před. To je teda. Napadl. Dead. Nice. No, bouchnul kamerama. To na tý bázi. Tu pro to? Asi jo. Běží tam naked. No, no, no.